Stars. Resident Evil 3. Takže čest, vítám vás u dalšího dílu. Vydáme se teda, podíváme se na mapu, nacházíme se teda ve městě a my se musíme dostat tady. Tady jsme totiž ještě nebyli, to jsou jediné dveře. Počkej, podívám se ještě na mapu, jestli náhodou. Tady něco zamčené. A draží mě to, sakra. A je to daleko? Je to daleko. Každopádně tady je něco, tady jsou dveře. Tady je ale oheň a tady musíme uhasit. A tady v tomhle místě se dá do toho ohně zapojit hadice a tu hadici musíme najít. Já jsem se teď díval, když jsem střela videa, kde ta hadice je, ona by se měla nacházet někde zde. Jo, tady když proběhneme, tak jo, tady je, přesně tady ta hadice. Takže jde pro tu hadici a jdeme potom uhasit tu, ten oheň. To znamená, že už jsem zraněný hodně. Doplníme si kytkama a jdeme na věc. Tak, takhle. Plán máme, tak jdeme na to. Už jen brokovnice asi nechci. Takže takhle. Počkat, kontrolem se míří. Ypsilonem se běhá a Xkem se potvrzuje, takže to jsou jediné věci, co potřebujeme. Takže ty potřebujeme jít sem. Tady něco je nebo není? No, to se nepamatuju, uvidíme. Něco tu ťapy zase. No, jsou ty smrdi! Fuj. Kurňa, chodil hnusně jak prasek. Potřeboval střed do toho sudu, kde se povedlo střed do toho sudu, tak je to boží. Ano, hadice, výborně. Takže použijeme teda hever. Je to tak? Dobré. Jo, klíč. Chceme vzít tohle, ano. A, už nebudu potřebovat wrench, takže ho můžu diskartnout. Yes, super. Tak a teď jdeme uhasit ten oheň. Musím dát pozor na tyhle ty slim, nevím co to je, sračky. Prostě takové, připomíná mi šváby. Dobré. Dobré, to bylo pěkné. Takže proběhneme, proběhneme tady a tady. A rovnou už můžeme běžet rovně, anebo půjdeme. Já můžeme běžet rovně už. Kde jsou psi? Jo, ne, já jsem to pokazil. Kde jsou psi? Jo, tak tady to zapojíme. Já. Myslím tě. To je přesně jako v demo Residenta 3. Remake. Čo, co to je? Nic. Že našli jsme cestu dál. Hej, to je super! Takže teď musíme asi pro baterku. Musíme vzít baterii do toho výtahu. Jsou mouchy. Ježišmarja, to je úplně nenapadné. Ten deska má. Jsou to modré kytky. Co to je? Kde je tu šmatla? On potom spadne ze střechy určitě na mě. Nech se budu vracet. S tou baterkou. Jo. Počkej. Fuj. Takže počkej. Na co mi ten krank? Každopádně... Brukovnice. Použijeme rychlé otočení, to se dělá, držím šipku dozadu a běh. Ne! Tak to je podvod! Tak to bylo trapné. A ještě tu jeden. Čekaj, to zkusím střelit pistolkou.
Co tam děláš? Co je to? To je nějaký dynamit, ne? Počkej, ne, co to je? To se to dá použít zase. Může se to dá střelit teď. No nebo to se... Jo, zastřelím. Dobrně. To bylo hodně plitvaní na boju. Proč to nejde vzít? Ah, vítáh, někam. Raccoon police, počkat. Kam pak jdeme? What did you do? I had no choice. He was about to turn into a zombie. It would have been a threat, so I eliminated it. But he was still conscious, wasn't he? He was as good as dead. And it took fewer bullets to kill him now than it would have if he had transformed. Jo, žaju. Čas kontrolujeme, nahráváme. Nahráváme, výborně. Můžeš s ním pokecat? Beru to jako, že ne. Ale. Ale. Blue Business Fox. The liquid medicine named VT1... no, prostě to. Is able to cultivate the... Ne, T-type virus, takže pozor. Therefore, we will need to order additional quarantine of its... Umbrella Entertainment 6 Laboratory. Dost dobré. Takže už o té virus tady bavíme. Počítač, zapnutý je pořád. Zkontrolujeme. Umbrella Security System. Je to locked. Please enter password. OK. Musím zjistit heslo. Ale tady taky nějaké heslo. Jo, tím se to otvírá. Sales overview for Discord, tam to nic. Počkat, tady je nějaký papír? Jo, něco tady je. Manager's report. Before you begin your new position, please allow me to give you some advice. Some of medicine in the storage room are unstable and their quality will deteriorate under changing temperatures or humidity. Therefore, you must remember to keep the temperature the same in the storage room all the times. Aha, takže teplota je důležitá. You should personally check it every day, although components we use for people. You must check all the personnel coming and going to the storage room when dangerous drugs are stored there in the terminal. The door to the storage room is always locked, but when you let personnel into it, you will need to have them hand in their documents. And above all else, remember that if you find anything suspicious, contact your boss immediately. If you forget the password to lock the door, try and remember that it is a word that everybody is familiar with. Don't forget that once a new product is shipped, the password will be updated again. Aha. You can always enter the password from the terminal of the PC for administration. Je to slovo, které by si každý pamatoval? Ještě to ještě něco bliká. Will you use the remote control? To bylo všechno v tom, to bylo všechno v demo. Víte to, počkej, ještě si pojď znovu. Aqua, to je Aqua Cure! Já jsem vůl. Protože v demo Resident Evil remakeu byl Aqua Queen. Jo, Aqua Cure, dobré, tak to je heslo. Určitě jste se z toho všimli hned, ale já jsem byl moc rychlejší, než jsem četl. A takhle to dopadá. Aqua Cure. Password confirmed. Pecka. Dost dobré. Takže, tam jsem se dostal. Chci se podívat ještě, co je tady. Už nám to proběhlo tak rychle. Aha, tady nic není, dobré. A
Co má ta věc ještě venku? Mě zajímala. Já jsem do toho mohl střelit a to by vybouchlo. Těžko říct, těžko říct. Hele, naboje, tolik nabojů. Hele, tady je ten, nějaká blbost. Co to je? Tak... schválně zkusíme. Protože to je asi ten olej, který jsem měl na acet. Aha. A tohle použijeme, jo. Já už vím, já... teď jsem něco přišel. Počkej, vem to, holka. No, jo. Jo, všechno poberem. Teď mě napadlo. Můžu kombinovat ten gunpowder, když zkombinuju. To je dobré, mám místo. Takže, trošku zelení. A dívejte. Jsou raz, dva, tři, čtyři, pět. Ty vole, co to bylo? Aha, dívej. Prosím tě. Tak, co jsem chtěl ale říct, než vyjdeme tam, kdo víc tam je. Tak, já jsem totiž získal ten krenk, nebo co to je. A tady přesně bylo něco, to si ještě pamatuju, že se to tam dalo dát. A tohle kousek do toho. Takže vyběhneme, safeneme a jdeme to tady hned zkusit a už budeme blízko i tohohle. Každopádně jdeme tam. Takže. Plán jasný. Počkat. Do pytle. Ty svině. Kurňa, já jsem se chtěl pracovat, co se stalo s těma, ale na to není čas. Počkat. Nemám naboje. Jdeme. Co je tohle? Já to chci zkusit střelit, ale jestli mi to zabije, tak to bude na prd. Počkat, nabijeme si. Takže jdeme. A teď jenom běžíme rovně do save roomu. Žádné zdržování, s nikým se nemám povídat, žádné letáky nechceme. Save room. Počkat. Aha, dějte, co jsem viděl. Úplně nalevo se podívejte, kde je v okně. Vidíte tam toho pana? V okně? To je ten zombie, co tu dělal hluk. Takže jsme na to přišli, aspoň nějaká záhada byla objevená. Žádní psi mě nezajímají. Nejsou to psi? Kurva, ne, do pytle, já nemám náboje. Tak na lidi seru. To já bych se nedostal přes tu vodu, ale... jak ji vypnu? Hele, kytka! Můžu... Ty pytle! To mě jako bude pronásledovat? A já nemám... to pytle nám žene zbraně proti němu. Jdu dobře vůbec? Počkat, mapa.
Mapa. Jo, to znamená, že teď zahnu rychle doprava. Řekl jsem doprava. Ne, au, Jill. Tady, tady. A tady ten krank, to je to, co jsem myslel. No, co tam je? Napadne krát tohle tu! Tu nebudu krát tohle tu! Proči? Ježmarja, dostám bombu. Či kde je save room? Až tam? A já mám místo do pytle. Ale grátové ten by ho mohl zlískat jak svině. Když poběžím nahoru, tu dva. Jo, takže otočka posude nahoru. Tak. Jo, tady. Ne, běžím blbě, běžím blbě, běžím blbě, já vím, já vím. Fuj. Ty a bez sejfů zrovna s ním. Nepamatuji si, nepamatuji si D-čko mapu. Doleva. Tam je někdo potřeba moc. No to mám okypnuté, dobré. Ne, když jsem držel ten doč, jsem chtěl na to čekat. Ty vaši bych se zabil, vole. Ten nevím, jak tě mám pomoct, holka. Či já nevím, kur máš šli, počkej. Tady je totiž ten safe room, doufám, že si pamatuju dobře. A úplně ten první, což je psycho, že se vracíme až takhle. Já bych chtěl zachránit tu buchtu. Učat? Já jsem šel blbě. Ne, dobře, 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 dobře. Jo, to je pán. Ne. She's dead. Kurňa fix. Ale teď zkusím. No, vezmeme si krát ty věci tady. Naši zombici do pytle. Hej, to je brutální hra. Si nenapadne úplně. Tak tohle byla pěkná jatka teď. Takže rychle. Dobré, takže teď jsem udělal takový trošku střih. Vzal jsem si granatomet, udělal jsem si nějakou super rostlinu dohromady. Brokovice máme nabitou, nějaké náboje jsem si tu vyrobil. A vydáváme se, jo, až jsem se vyrobil, vám ukážu, protože jsem to odstřihnul. Ale vyrobili se mi tyhle náboje, tyhle na HG Bullet E, takže to jsou nějaké speciální, nejdou do pistole, takže asi potřebujeme nějakou novou zbraň, asi nějaké Magnum možná, nebo tak něco. Uložené to máme a teda tím se s váma loučím a uvidíme se v další epizodě. Čest!